Milí bratři a sestry, mám radost, že tady můžu být s vámi. Vidím řadu známých tváří, které během roku moc tak nevídám, tak to je mé velké potěšení a taky mám radost to seznámení nebo setkání s těmi z vás, které neznám. Já jinak působím v Melandrišce, je to skupinka, kterou máme už asi, ona trvá už déle, ale my jsme tam s manželkou asi posledních 9 let, takže do sboru na návštěvu přijdeme jenom o prázdninách do nějakého jiného sboru a každé prázdniny minimálně jednou nebo i víckrát zavítáme k vám do sboru. Takže mám z toho radost, děkuji taky za pozvání, kterého se mě dostalo a mám radost z toho, že se můžu podělit o něco ze svého života, jak mě Pán Bůh oslovil a v tom, co jsem před časem prožíval. Já jsem měl docela závažné zdravotní problémy. Vy, kteří víte, že se zabývám zdravím, dělám třeba redaktora toho časopisu Prameny zdraví nebo pořádáme rekondiční pobyty už asi 25 let, jeden začíná zrovna zítra, tak byste předpokládali, že se to přece mně nemůže stát, že jim tak zdravě, žiju tak zdravě, sportuju celý život. A přece, měl jsem vážné problémy, asi před půl rokem, nebo už to vlastně déle, skoro 3/4 roku to začalo, bylo to hodně náročné a já jsem moc vděčný Pánu Bohu, že jsem se z nich nakonec, věřím, že definitivně, i když se to vleklo a vždycky už jsem doufal a věřil, že už je to v pořádku a zase se to vrátilo, tak věřím, že teď už jsem se snad z toho definitivně dostal. A tak já jsem si zpracoval na dnešní dopoledne pro vás takové zamyšlení, kde jsem využil některých myšlenek z kázání jednoho známého evangelisty a to zamyšlení se jmenuje 6 lekcí, které se můžeme naučit z nemoci a utrpení. Můžeme z těch věcí, které jsou pro nás těžké, likvidační, z nemoci a utrpení se něco naučit? Tady jsou ty lekce, které já jsem si z toho mohl odnést. První lekce je tato. Naše těla jsou křehká a slabá. Apoštol Pavel píše ve 2. listu Korinským ve 4. kapitole od 7. verše. Tento poklad, který je Kristovým pokladem z kontextu, máme však v hliněných nádobách, aby bylo patrno, že tato nesmírná moc je boží a není z nás. První věc, naše těla jsou křehká a slabá. Naše těla jsou jako hliněné nádoby. Původní jazyk užívá termín prasklé hrnce. Neustále tečeme, netěsníme, unikáme. Je důležité pamatovat na to, že naše těla podléhají nemocem, utrpení, chorobám a smrti. Já jsem asi před 3 týdny byl u opraváře aut, kterého mám, a on mi říkal, že mi nedokáže vyřešit jeden problém, ale zítra přijde jeho syn a on to vyřeší, nějaké nastavení elektroniky, co se tam objevuje na displeji. No a tak druhý den jsem tam byl tam tenhle ten kluk, asi 32 let, a on to hned opravil, věděl, co má dělat, a tak jsem byl spokojený, odjel jsem a pak asi za týden jsem mluvil znovu s tím tatínkem a on mi říká, představte si, co se stalo. Ten můj syn druhý den po tom, co jste se viděli, dostal infarkt. 32 let. Druhý den dostal infarkt. My nevíme dne ani hodiny. Naše těla podléhají nemocem, utrpení, chorobám a smrti. A zdraví je dar, který nám Bůh dal, abychom si jej vážili, abychom jej uchovávali, abychom o něj pečovali. Bez ohledu na to, jak moc jsem přesvědčený, že je mé zdraví pevné, jsem stále jenom krůček od nemoci. Zdravotní problémy mohou být za prvním rohem. V mém případě to bylo tak, že za 14 dní udělal jsem na začátku jednu chybu, nebo možná 2 chyby. Jsem se změnil ze zdravého člověka, fungujícího člověka, na invalidu, kterému v podstatě selhávaly některé základní životní funkce.
A co bylo ještě horší, který se psychicky octl úplně na dně. Lekce číslo 2. Hospodin o našem utrpení ví, je v našem utrpení s námi. Ve Skutcích 7.34 reprodukuje Lukáš slova Hospodinova k Mojžíšovi. Dobře jsem viděl, jak můj lid v Egyptě těžce trpí a slyšel jsem, jak sténá. Proto jsem sestoupil, abych je vysvobodil. Jdi tedy, posílám tě do Egypta, říká Hospodin Mojžíšovi. Boží lid strádal v Egyptě několik staletí. Mohlo se zdát, že Hospodin na volání o vysvobození neodpovídá. Ale boží časový plán, boží rozměr času je jiný než ten lidský. Ježíši, ať už musím projít čímkoliv, ty jsi tady, Ježíši. Jsi tu po mém boku, ty mi dáváš sílu. Jsi tady, abys mě pozbudil. V Žalmu 46.2 se píše, Bůh je naše útočiště, naše síla, pomoc v soužení vždy velmi osvědčená. Já když jsem měl tu největší krizi, kdy opravdu jsem přestával fungovat a všechny scénáře, které se mi honily hlavou, byly katastrofické, ale byly reálné. Úplně reálné, protože jsem si říkal, když půjdu do nemocnice, já tam nemůžu nic jíst. Ne, že bych nechtěl, ale nemohl. Já to prostě nemůžu, já mám různý alergie. Kvůli tomu jsem se začal zabývat tím zdravím, že jsem potřeboval to nějak řešit. A oni, když jim řeknu, že nejím tohle, a tak mi dají nitrožilní výživu, ale ani tu já nemůžu přijmout, protože to je na bázi těch bílkovin, který já nemůžu konzumovat. Ale to jsem si sám vysledoval, já na to nemám papír. Takže když já jim tohleto všecko řeknu, a to bylo za koronakrize, kdy manželka za mnou do nemocnice nemohla přijít, aby mi přinesla jídlo, tak já jsem si říkal, oni mě odvezou na psychiatrii okamžitě. A já tam prostě umřu. Já jsem za těch 14 dní zhubnul asi skoro 3 kila. A ta moje výchozí váha byla na hranici jako normální. Jo? Vidíte, jak to je. Teď po tom půl roce, 3/4 roce jsem horko těžko nabral na zpátek ty 2 nebo 3 kila, ale prostě já už jsem si říkal, já nemůžu ještě víc hubnout, jo, jako ještě víc hubnout. Takže skutečně ty scénáře byly naprosto zoufalí a to se mi pořád honilo v hlavě. Já jsem si uvědomil, že musím s tím něco udělat. A z toho zpětně to vidím, že Pán Bůh mi poslal prostě do této situace různí lidi, kteří mě pomohli se z toho dostat. A já jsem to prostě vytěsnil, tyhle ty myšlenky, božím slovem, modlitbou, poslechem klasické hudby. Prostě vytěsnil jsem to všim možným lidma, aby se mi tam zase ten kolotoč neobjevoval, protože by mě zlikvidoval. Bůh je naše útočiště, naše síla, pomoc v soužení vždy velmi osvědčená. V té chvíli mě to tak nepřipadalo, ale bylo to tak. Tuto myšlenku formuluje Ellen Whiteová v knize Cesta ke zdraví a životní harmonii takto. Ti, kdo odevzdají svůj život do jeho vedení, do božího vedení, do jeho služby, mohou věřit, že se nikdy nedostanou do situace, pro kterou by je Bůh předem nezajistil. A apoštol Pavel v 1. Korinským v 10. kapitole 12. až 13. verš píše, proto ten, kdo si myslí, že stojí, ať si dá pozor, aby nepadl. Nepotkala vás zkouška nadlidské síly. Bůh je věrný, nedopustí, abyste byli podrobeni zkoušce, kterou byste nemohli vydržet. Nýbrž se zkouškou vám připraví i východisko a dá vám sílu, abyste mohli obstát. Druhá lekce, kterou můžeme v takových situacích dostat, je tato. Kristus je v našem utrpení s námi. Kristus je po našem boku, je blízko, i když to možná v daném okamžiku nevnímáme. Jde o to jenom mu věřit. Věřit tomu, že on to řekl a je to tak. Důvěřujme mu, věřme, že o nás ví, že nás nikdy neopustí. Že jsme v jeho rukou, v jeho náruči,
okolnostem a někdy možná i sobě samému navzdory. Takže první dvě lekce. Naše těla jsou slabá a druhý den se nemusíme postavit na nohy. A druhá, Kristus je v naší bolesti s námi. Třetí, Bůh nás někdy nechává projít utrpením proto, abychom my byli schopni lépe těšit druhé v jejich trápeních. Ta prožitá bolest nám pomůže být citlivějšími k druhým. Vys například druhý list Korinským, 1. kapitola od 3. verše, co jsme četli před kázáním. Pochválen buď Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, Otec milosrdenství a Bůh veškeré útěchy. On nás potěšuje v každém soužení, abychom i my mohli těšit ty, kdo jsou v jakékoliv tísni, tou útěchou, jaké se nám samým dostává od Boha. Jako na nás v hojnosti přicházejí utrpení Kristova, tak na nás skrze Krista přichází v hojnosti i útěcha. To není o tom, že na nás nepřijdou žádná utrpení, žádná trápení, žádné nemoci. Apoštol Pavel tady píše, jako na nás v hojnosti přicházejí utrpení Kristova. Ale my, když projdeme nějakým trápením, lépe pak chápeme, čím asi může procházet druhý člověk, více mu dokážeme pomoci a potěšit jej. Ale je tu ještě jeden aspekt, o kterém Pavel v této pasáži píše, a to je toto. Ta zkušenost vlastní bolesti nám může současně prohloubit porozumění míře utrpení, kterými pro nás prošel Kristus. Když trpíme, lépe chápeme i Ježíšovo utrpení a stáváme se tak vlastně podobnějšími Kristu. A neměli bychom zapomínat, že míru Kristova utrpení si ani nedokážeme představit. Čtvrtá lekce. Apoštol Pavel ve 2. listu Korinským 12:7-9 poukazuje na další aspekt nemoci a bolesti. Abych se nepovyšoval pro výjimečnost zjevení, jež se mi dostalo, byl mi dán do těla osten posel satanův, který mne sráží, abych se nepovyšoval. Někdy Bůh dovolí něco velmi nepříjemného, abychom odložili pyšný a povýšený postoj, abychom se stali pokornějšími a na něm závislejšími, abychom mu vzdali větší slávu. Bůh nespůsobuje bolest, nespůsobuje utrpení. Bůh je Bohem zdraví. Ta knížka, která dneska má název Cesta ke zdraví a životní harmonii od sestry Whiteové, dřív jsem jmenovala Vešlep jejich velkého lékaře, ten originál. Bůh je Bohem uzdravení, ale někdy dopustí, aby se naplnily přirozené důsledky hříšného světa, v němž žijeme. Neobvinujme Boha. On není tím, kdo chce, aby se nám nedařilo dobře. Je důležité nezapomínat, že ty velké problémy, do nich se někdy dostaneme, to není Boží dílo. To je důsledek našich chyb a je to důsledek satanova působení. Takže třetí a čtvrtá lekce, prožitá bolest nám pomůže být citlivějšími k druhým. A Bůh ví, jak je důležité, abychom odložili sami sebe, svůj pyšný a povýšený postoj. Já to zvládnu sám, já to mám pod kontrolou. A stali se na něm zcela závislými. A nezapomínejme, že původcem a hybnou silou bolesti a utrpení není Bůh, ale Boží odpůrce Satan. Pátá věc týkající se nemoci, bolesti a utrpení. Někteří tuhle lekci potřebujeme víc než kteroukoliv jinou. Nemoc nás přiměje zpomalit. Zpomalit a někdy i zastavit. Dostáváme příležitost zamyslet se nad svým životem. Zamyslet se nad svými a Božími plány. Vys Jakub 4. kapitola 13. až 17. verš.
A nyní vy, kteří říkáte, dnes nebo zítra půjdeme do toho a toho města, zůstaneme tam rok, budeme obchodovat a vydělávat. Vy přece nevíte, co bude zítra. Co je váš život? Jste jako pára, která se na okamžik ukáže a potom zmizí. Možná jste to taky někdy slyšeli. Říká se, chcete-li pobavit Boha, povězte mu o svých plánech. Viz Lukáš 12, 20 až 21. Blázne, ještě této noci si vyžádají tvoji duši a čí bude to, co si shromáždil? Tak je to s tím, kdo si hromadí poklady a není bohatý před Bohem. Hromaďme si poklady na tom jediném pravém místě, kde jsou a budou navěky v bezpečí, u Boha. My jsme jako pára, náš život je jako pára, Hebel nebo Abel. Přijde a za chvíli je pryč. Když ležíte v posteli a nevíte, co s vámi bude, tak o tom začnete přemýšlet. Jak ten život rychle utíká a rychle utekl. A že třeba už taky nevstanete. V Žalmu 46.11 je napsáno, upokojte se a vězte, že já jsem Bůh. Pokoj, šálom, můžeme si říct dobře v životě plném spěchu a zhonu, v životě plném napětí, nepokojů a úzkosti, v životě, kde stále něco dělám, chci být už napříště klidný a vědět, že skutečně, že Bůh je skutečně Bůh. Jak jsme teďka četli v rámci toho studia sobotní školy u Josefa. Tam bylo napsáno opakovaně s Josefem, ale byl Hospodin. A Josef věděl, že Hospodin je a že je s ním. Ellen Whiteová napsala, že máme být střídmí i v práci. Ani s prací to nemáme přehánět. V Izraeli ustává v páteční poledne život, pátek je dnem přípravy na sobotu. Kdysi to tak bylo i v adventistických kruzích u nás. Když přiletíte do Tel Avivu v pátek odpoledne, veřejnou dopravou se nikam nedostanete. Jednoduše není v provozu. A když se v Jeruzalémě rozezní siréna na upozornění, že začátek soboty je blízko, ulice jsou úplně prázdné, kromě pár turistů. Nemoc nás tedy může zpomalit. Pomoci nám k tomu, abychom se hlouběji zamysleli nad svým dosavadním životem. Nemoc je dobrou příležitostí udělat rozhodnutí, jak se více přiblížit k Ježíši. Jak strávit více času v důvěrném rozhovoru s Pánem, s Božím slovem a také s těmi, které máte rádi. Jaká poučení nám tedy nemoc, utrpení a bolest mohou přinést? Za prvé, nezávisle na tom, jak moc si myslíme, že jsme zdraví, naše zdraví je křehké a problém se může kdykoliv dostavit. Važme si svého zdraví a chraňme je. Za druhé, Bůh ví o našem utrpení, je v našich problémech s námi. Nemusíme nést nic, co by již před námi nenesl Kristus. Za třetí, když procházíme nějakým trápením, stáváme se citlivějšími na utrpení druhých, dokážeme jim pak být více na blízku a lépe jim pomoci. Lépe také chápeme, co pro nás vytrpěl Kristus. Za čtvrté, Bůh někdy dovolí něco velmi nepříjemného a poskytne nám tak příležitost, abychom odložili pyšný a povýšený postoj. Neobvinujme ale ze svých problémů Boha, je to satanovo dílo. V tom mém případě na začátku toho velkého problému bylo jenom to, že jsem, první chyba byla, že jsem šel k lékaři. Druhá chyba byla, že jsem si nechal napsat nějaký lék, neměl jsem de facto žádné větší problémy. A třetí chyba byla, že jsem ten lék skutečně užil. Jednu pilulku. Já jsem zdravotník, já jsem vystudoval teďka magisterské studium a jsem magistr, já nemluvím proti medicíně, jsem magistr zdravotních věd. Ale
ten systém, jak to dneska funguje, tam není většinou na prvním místě pacient. Tam jsou jaksi jiné zájmy většinou, neříkám, že je to tak vždycky, důležitější. Nemoc nás chce zpomalit, a mě tedy zpomalila, brání nám v tom, abychom se bezhlavě dál hnali životem. Dává nám prostor k zastavení a zamyšlení. Je příležitostí k návratu k Bohu. A je to ještě šestá lekce. Nemoc nám při vědomí toho, že tento náš život nemusí už mít dlouhé trvání, pomáhá soustředit se na to, co přetrvává. Na věci nepomíjivé, záležitosti týkající se věčnosti. Když si člověk uvědomí, jak je život křehký, když zažívá mimořádně těžké chvíle, tak jeho touha po nebi v srdci roste a sílí. Orientuje se na to, co má trvalou hodnotu. Jak píše apoštol Pavel ve 2. listu Korinským ve 4. kapitole 16. až 18. verš. A proto neklesáme na mysli, i když navenek hyneme, vnitřně se den ze dne obnovujeme. Toto krátké a lehké soužení působí přenesmírnou váhu věčné slávy nám, kteří nehledíme k viditelnému, nýbrž k neviditelnému. Viditelné je dočasné, neviditelné však věčné. A tak, ať už v tomto životě procházíte čímkoliv, buďte si jisti tím, že vaše trápení má nějaký smysl a jednoho dne skončí. Dívejte se za to, co je, na to, co bude, na to, co se chystá. Podobně jako v mém oblíbeném filmu Doktor Flaster. Já bych poprosil Luďka, jestli by byl tak hodný, přišel jsem trošku blíž. Nebo tady možná ke mně přijít. Tam je taková scéna, odehrává se to v psychiatrické léčebně. Viděl někdo z vás film Doktor Flaster? Ne? A tam ti dva pacienti na té psychiatrii, tak tam je tak mezi nimi, ten jeden pacient prostě se ptá toho druhého, takhle mu ukazuje čtyři prsty. Luďku, kolik prstů vidíš? Mám říct ten výsledek? No. Ne, řekni, kolik vidíš. Dobře, čtyři. Luděk je jediný, kdo ten film viděl, zdá se. Ne, Luďku, musíš se dívat pořádně. Kolik vidíš těch prstů? Každým bokem čtyři. Tak kolik vidíš těch prstů, Luďku? Další hlupák, dívej se za problém. Dívej se za to, co je za ním. Ano, výborně, Luďku. Správná odpověď je 8. Víte, kdy Luděk viděl 8 prstů? No ve chvíli, kdy se přestal dívat na ty prsty a podíval se za ně, na mě, jo, na moji tvář. V té chvíli se vám to rozvostří. No tak si to zkuste. Jo, to si můžete zkusit každý. Podívejte se dál na bratry a sestry. V té chvíli uvidíte 8 prstů. A o to jde. My, když se soustředíme na problém, můžeme jim být stráveni. Ve chvíli, kdy jsem se soustředil na ten problém, tak hrozilo, že mě to fyzicky i psychicky zlikviduje. Ale když hledíme za problém na Boží tvář, nemůžeme se minout cíle. Za žádné situace nemůžeme prohrát, nemůžeme být ztraceni. Nemoc, bolest a utrpení nám dávají příležitost hledět dál, dávají příležitost toužit po nebi. Pokud procházíme nějakým utrpením, nějakou nemocí, nějakým zklamáním, chopme se toho, že je to jen na chvíli, přinejmenším z pohledu věčnosti, a dovolme, aby nás to trápení, které nás teď souží, přitáhlo blíže k Ježíši. Uvědomme si, že je to po našem boku, aby nás posílil, aby nás pozbudil a dal nám naději. Uvědomme si, že nedopustí, abychom trpěli víc, než dokážeme snést. Tak se ta chvíle, kdy jsme nemocní a bezmocní, stane příležitostí vzhlédnout k němu a vírou přijmout onu dobrou zprávu, že už brzy přijde, a já si myslím, že už ale opravdu brzy přijde,
aby si nás vzal k sobě domů. Tam, kde už nebude žádná nemoc, bolest, utrpení, trápení ani soužení. Pomodlíme se. Otče na nebesích, děkujeme ti, že nás neopouštíš v utrpení, neopouštíš nás v bolestech, že jsi tu po našem boku, abys nám dal naději a povzbuzení. Pomoz nám, abychom v tobě spočinuli, abychom si byli jisti tvou láskou, abychom byli posilováni tvou mocí. A i když náš vnější člověk hyne, kéž se náš vnitřní člověk den za dnem obnovuje a kéž nás toto lehké trápení vede k věčné slávě. Ve jménu Ježíše Krista. Amen.